Ahoj děti, stranu 10, nadepsanou A10 zakončíme třetím cvičením. Tak pojďme se podívat, jaké je tam zadání. Přečtěte si ho, chvilku počkám. Podle pokynů škrtni sestav příklady a vypočítej. Tak nejdříve si přečtu ten pokyn. Škrtej čtverce tak, aby jich bylo o čtyři méně. Kolik jich tady mám vlastně? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, tady je to napsáno. A teďka škrtej o čtyři méně. Takže škrtat o jeden méně, o dva méně, o tři méně. O 4 méně, takže když jsem škrtal, tak odčítám 10, to jsem měl, 10 čtverců mínus a 4 jsem škrtnul, 10 mínus 4 rovná se a vypočítej. Rovná se 6. Takže nyní mám pouze 1, 2, 3, 4, 5, 6 čtverců. 6 je o 4 méně než 10. Fajn, já si myslím, že na tom nic není. Tohle zvládnete samostatně. Tak prosím, přerušte video, dořešte a potom porovnáme řešení. Hotovo? Vezma. Tak, jdeme dál. Druhý řádek. Škrtej trojúhelníky tak, aby jich bylo o tři méně. Mám šest o tři méně. Škrtám tři bez jednoho, bez druhého, bez třetího. Škrtal jsem znamená mínus, škrtal jsem tři, šest mínus tři rovná se, je jasný, rovná se tři, takže nyní mám tři. Trojúhelníky tři je o tři méně než šest škrtej kruhy tak, aby jich bylo o sedm méně. Mám jich, píšou tady devět, je to tak? Tři, šest, devět, jo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Odčítáme, když děláme o méně, devět minus sedm rovná se dvě. Takže dvě je o sedm méně než devět. Zůstaly mě tady dva kruhy škrtej obdélníky tak, aby jich bylo o jeden méně. Mám pět? Mhm. O jeden méně, pět minus jedna. Máte to tam taky takhle? Pět minus jedna rovná se čtyři. Tak, čtyři je o jednu méně než pět. Tak a poslední, škrtej čtverce tak, aby jich bylo o sedm méně. Mám jich sedm, toto asi zničím všechno, že jo? Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jasně. To mi tady vůbec nic nezbylo. Sedm minus sedm rovná se nula. Nula je o sedm méně než sedm. Tak, a teď jsem zvědavý na kontrolu. Všechno odfajfkované zeleně. No a co vy? Můžete si to také takhle zeleně odfajfkovat, protože to máte správně. To jsem rád, a tím pádem jste vykročili ke znalosti výpočtu o méně.